Čauci, já jsem Johnny a vítám vás u další série z Minecraftu a budou to Minecraft minihry. A tentokrát jsem tu s jedním hostem, který teďka spadl, a je to... Zdravím všechny! Cold gamehacky a cold gamečky, jasně, jako gamera. No jasně, a dneska budeme hrát asi Bedwars, že jo? A možná asi i Build Battle, to ještě nevíme. To se uvidí, ale 100% teďka jdeme na na Bedwars. Takže já bych šel asi na 62. Ne, na 124. Jo, tak jo. Nebo už tam není. Aha. Jo, je, počkej. Jdu tam. Tak a na jakém se šlo by? 124, dělej. Jdeš tam. Ale mě to vyhodilo. A na jakém se šlo by? Aha, tak počkej. Nikam nemusíme být na stejném lobby, nemusíme. Nemusíme. Jsem tam? Jo, jsem tam. Jo, ne. Já. Ej, tak počkej, tak já jsem na lobby 1. Tak počkej, já za tebou přijdu. Na lobby 1? Lobby 1. Och, jsem u tebe. Jo. Klikni hvězdou Enderperla. Já vím, a dáme si... Tyjo, tady skoro všechno nemůžem nikam. Sem, dělej. 73. No, běž tam, dělej. Mně to nejde. Mně taky ne, mě to vyhodilo. A jsi na stejném lobby? Na 5. Tak, já jdu za tebou. OK. Výběr serveru a dáme si... Sakra. Tady. 50, jo? Počkej. Ne, už je plná. Tak, 18. 112. 18. 112. Jo, tak 112, jo. Tam tady taky. A konečně jsme si vybrali server. Jsi tam? Jo, jsem tam. A já budu hlasovat pro mapu Pokémon. Zelený. Zelený jsem tam, jo. A já chci Pokémon. Ano. Pokémon. Jo, uvidíte, jak parkuruju, jo. Hop. Já jsem zmačkal shift a ono to spadlo samo. Já ne. Ano, vidíte, teďka na živříček, šup, zandat, jedu, nazdar, dolů a rozjet, chytnout, shift, rychle. A tak jak jsem šel rychle, tak jsem to ani nestíhal. Takže snad budeme spolu a snad to vyhrajem. Já jdu to na bronz. Ou, já teď normálně kradu ten bronz, já to vyvědávám tady. Ne, my se střídáme. To snad ne, dobrý, už to dobrý. No, totálně si to dávám, lidičky. Ne, jo, dávám. Ne, jo. Dávám si to, no jo, to je ono. Pak si za to koupíme věci, ty mi koupíš něco za železo a já tobě něco za bronz. Co víš, že jo? Já si šetřím přesně na 10. Jo. Já chci to nejlepší, já jsem šetřím taky na 10, no. Vždycky. Ty vole. Tohle si nevšímejte. To tady furt jeden otravuje. A asi ho znáte, to je Cuby, no. Kde? Nám taky točil videa. Kde je Cuby? Na Skypeu furt mi tady volá. Tak já si jdu koupit brnko, no. Takhle, no. A zbytek si udělám kupovaného železa. Meč, tady bude krump, tady bude luk, jasně, mám to dobře. Pro já bych se v tom vyznal, jak víte, no. Tak si to vždycky řadím podle správností. A myslím, že 29 jablek mi v pohodě vystačí na celou hru. Takže nevím,
Hele, už mám na krumpáč. Vypál. Ne, víš, já si šetřím ještě i na krumpáč, ale já na krumpáč. Takže já potřebuju 5, 7, no já potřebuju 12 jelas. Co se stalo? Prdele, my jsme umřeli. Oni nás vybouchli. To si děláš 0. Rychle meč. Já jsem ty vole cheater. Chceš mrtvej? Dobrý, přežili jste to. No tak aspoň, že tak, no. Ty vole železo chci já. Mně už stačí jenom na chestplate. Vidíš. Mně už stačí jenom 3 no a kdo. Mně stačí ještě 6. Už jenom 5? Tak, ty vole, vypadlo, vypadni. Mám meč, vole, nebo něco použít. Počkej, beru to já. Nebere to on, sakra, ne? Dobrý, 5. Já si radši vezmu 8, já mám vždycky radši jedno záloze, aspoň jedno. Nevím proč, ale je to tak, no. Já si vždycky chci nechávat vypal. Ještě potřebuju 2. Vypal. Já potřebuju 5. Já jedno. Ty vole. Jo, mám ho. Dobrý, už můžu jít. Už můžeš, už můžeš. Už tam můžeš jít. Já už jsem doželezoval. Už mám všechno nejlepší, ale chci to ještě pár tady toho taky nechávám v záloze. No, nevím proč, ale je to tak, no, prostě už to mám tak, no. Pak na někoho půjdem zaútočit. Nebo počkat, nevím, to si jablka. Radši jsem si koupil těch jablk ještě víc, protože člověk nikdy neví. Proč si kupuješ jablka? Co? Proč si kupuješ jablka? Na jídlo ne. Tak lepší jsou stejky. Já vím, že jo, ale já si furt kupuju stejky, ale dneska jsem si řekl, ať mám toho víc, tak jsem si vzal jablka, no. Ty toho moc nemáš, já ti koupím hlavní brnění. Jo, počkej. Já nemám hlavní brnění. Nemáš, já ti ho koupím, tady ho máš. Ani. Ono by to chtělo luk, bych si ještě chtěl někde odnikat zčořit. Ale vím, že to nejde. Ale já mám... Hele, já jsem tě chtěl vzít. Heisleren. Jaký máš? Level 1. Bacha modrý, ty vole. Pojď, jdem na něj. Zabijem ho. Dobrý je po něm. Já potřebuji ještě 2 irony. Už jenom jeden. Ne, ještě 2 vlastně. Už jenom jeden. Teď už jenom jeden. Já 2. Já jeden, tak počkej. To je jeden od... Bacha. Tady, počkej. Zabil jsi ho? Protože já mě teďka se ten blbec volal, no. Jako není to blbec, ale teďka mě naštval. Já ti nemohl pomoct. Hele, mám 5 ironů. Já jeden, protože jsem teďka měl lucky block a vypadlo mi z toho brnění level 2. Super, mám strangeku. Ty máš strange? Aha. To si děláš prdel. Dej mi taky napít. To nejde ani. Ale oni na nás furt jdou. Hodně kač furt na nás jdou, to musíme trošku nějak se rozhejbat. Když máš ten strange, tak bychom na někoho mohli zaútočit, protože to máš pak větší damage, to je asi strange. Okay. Tak dám. Počkej, já si udělám ještě jeden lucky block, a kde bych dostal strange? Kolik stojí potion? Tak se koupím. Speed nechci, instant heal. Dvojkovej svý 5, no. Ty máš! Wow, ty vole, jako fakt. A já mám ten nejlepší meč, já ho nechci. Ty vole, ty máš ten Diamond Pickset. Hej, tak vem si tady to, já ho nechci. Hej, ale nesmí ho vzít nikdo cizej, radši ho vyhodíme. Tak kup česku. To je zbytečný. Počkej, ještě jedno, já si chci koupit to potion. Jo, nebo já tři. Dobrý. Jede. Dvojkovej je lepší, nevím proč, ale asi jo. Dám si to sem. Dobrý, co? Víš, co je dobrý? Co?
když máš Luke, Strangeku a ten Diamond Sword. Mhm. Ten Diamond Sword, to bych chtěl, to je to nejlepší, co ti padne, jako z toho, no. On si nejde nakoupit, ale padne ti z Lucky Block. Ty vole, určitě na nás jdou modrý, já to vidím. Tady ten modrý na nás určitě bude. A nebo ne? Nejde, ne? Nejde, to je štěstí. Jo, já jsem koupil čestu. Jo, tak jsem když tak, já jsem ten meč ale už vyhodil, protože jde skály. Takže jako, tak jdem. Počkej, ještě dva, ty. Počkej, tak já ti hodím. Já mám tři, a ti hodím. Na. Dík. Dobrý. Tak, ty vole, já jsem si chtěl říct, co už jsem jdou zase. Hej, chceš lup? Jo, chci, to je jasný. Ale chci to jeden gold na šíp. Jinak nemůžu. Jedničkovej. Jo, tak nevadí. Luk jako luk, ale chci to ještě šíp, no. Já mám dvojkovej. To stojí ale gold jeden. Ty vole, tamhle bacha, tam jsou modrý. Jo, modrý utočí na to, na jiný. Tak my se tím můžeme dojít pro zlato. Ty vole, bacha, tam je modrý, jdem na ně. Jdem tam. Jdem to tu vymlátit. Bacha. Jde pryč, drhá. Pojď. Hele. Ale žlutej vole. Dobrý. Hej, pojď domů, dám si koupit ten šíp. Tyhle, někdo po mně střílí. Dobrý, já to přežil, dobrý. Jelej, pojď rychle, taky po tebe určitě budou střílet. Ty vole. Po nás půjdou. Počkej, já mám lůk, jdem po nich střílet. Wow. Nějaký oplnění, by to tamhle žlutej, tak ten žlutej po nás stříval. Jo, to je napínavá bitva. Ty žlutý to jsou teda pěkný. Jsou teda... Jo, já ho skoro trafil. Teď to bylo moc vedle. To je těžký, ty vole, on mě trefil. A mně se nic nestane, samozřejmě, to jako ne, proč po nás střívají. Ty vole, zase. Abych měl radši ustřelil palici, to můžu utázkově jednou. Jo, tam nás modří na nás ještě střílej tomu. Ty jo, to je těžký tady, to je jako... Jestli to vyhrám, tak jako fakt potlesk. Ty vole. Takový zmrtý. Musíme po něm střílet, týkat strašně moc. Jo, tamhle, sestřelme ho. Skoro. Zase běží. Musím ho zestřelit. Hej, já si to tady trošku postavím takový ohraničení. Takovou střeleckou věž. Ou, bacha. Bacha, tady na nás střílí. Ty vole, mám jedno srdíčko, jsem mrtvej. Ježkově, já to tak vidíte, no. Já se na tebe jdu dívat. Zkus to ještě vyhrát. No, jsi mrtvej, jdu na tebe dva. Jsi mrtvej, no. Škoda, no. To je dobrý. Na jakým jsi lobby? Já jsem na lobby 6. 6, tak tam jdu taky. Počkej, to je už plnej šestka. Počkej mě, na dvojku. A jdeme na Bedwars 110. Jo, jsem tam. A taky. Ne, nejsem, mě to odhodilo, mě to vykoplo. Jsem na lobby 4. Tak já zpátky. Lobby 4, no. Jo, pojď na 119. Ty vole. Jsem tam. Já taky. Nejsem, mě to vyhodilo. Mě taky. Tak počkej, na jakém seš lobby? Já jsem na lobby 1. Já jsem na lobby 6. Já jdu za tebou. OK. Tak tady vidím, tady to. Na 52. 52. Jo, jsem tam. 100. Ne. Plný. Mně to nešlo. Co? No to je jedno.
Jsi na lobby jedna, že jo? No, jsem. Jo, tady tě vidím. Tak jdem znovu a šel bych... To tady je všechno plný. To je tam to jediný, to je jakože... 15. Tak dáme build battle. Tak jo, dáme build battle, lidi. Tak třeba. Jdem na asi... Tak na jedničku. Počkej, já mám na to plný. Jo, na jedničku. Teď to není plný ani náhodou. Cože? Ale ty konec this server? Co? Server je plný, jak to? Pojď, pojď na dvojku. Ne, nechoď, nešlo to. Na jakém jsi lobby? Já jsem na lobby jedna. Jo, jedna. Hej, tak pojď na lobby tři třeba. Tak, ne, počkej. Nebo na jaký? Pojď na Bed Wars a je tady 111. 111. Dělej. Jo, to ještě není k použití. Jo, teprve teď, dobrý. Jsem, nejsem, mě to vyhodilo. Tak já zpátky. Jsem na lobby 5. Tak lidi, vidíte, je to docela blbé. Jsem na lobby 5, počkej, já se pokouknu na build battle. Jo, hele, pojď na build battle jedničku. Dělej. Jsem tam. Já taky. To jsi ty. Jo, to jsi ty, počkej, tak. Kam? Tady, všechny, tady, 0 z 12. 1 z 12. No, tam jsem já, pojď tam. Jo, jsem tam. Jsem tam. Jo, dobrý, tady seš. Moc se naplní rychle. Známe to, ne? Tady trošku... Co je to? Tři tentý. Dobrý, tak snad budeme stavět něco, co si dá docela lehce postavit. Když jsme to zkoušeli, tak jsme stavěli botu a židli. A já jsem byl druhý. Jo, ale když jsme měli stavět botu, tak Košina postavil jednu věc. Kterou mají nějací lidé mezi nohama. Ano, a vyhrál to, protože já jsem mu jen tak ze srandy dal epic a kvůli tomu to dokonce vyhrál. A já byl druhej a měl jsem krásnou botu. Jako. Takže moje bota by měla vyhrát, ale samozřejmě, jako jo, vidíte. Kvůli tomu, že jsem mu dal epic, tak vyhrál. Prostě jsem byl lepší. Byl jsem lepší. Tak určitě ne. No to víš, jo. Teď jsme hráli dvě hry a dvakrát jsem byl první. No já byl dvakrát druhý. A tam ta židle, s tou židlí jsem měl vyhrát, já ta byla perfektní, co jsem postavil. Teď já namaloval féru a byl jsem první. No ale, hele, loďku máme postavit. Ty vole, tak tam udělám vodu a naspomnu tam loďku, ne? Lehký. Ne, tak ločka, no, ty vole, já bych tady neudělal nějakou travinu. To bude něco zase. Ločka, si nemohli vybrat něco lepšího. Ločka. Poučina, a jdeme na to. Ty vole. Takový základy. Víte to. Ale ona nemusí být nějak velká, udělám takhle malou. Třeba to bude pěkný, nevíte. Se nikdy neví. To mě napadá už trošku, jak bych to měl postavit. Už takový kruh. Nevím, bude to divný. Čka. Wow. Jako vás zvláštní trochu. Ano, tak. No, tak to bude něco. Taková malá lidička. Tak to bude dobré.
mapou, tak to bude vypadat libově. To bude jak polská vlajka, ty vole. Já vím už jak, ještě takhle. Tak. No, to je krásný. Ještě tomu udělat takový ty okýnka. Ne, počkat, teďka tomu udělat to. Wow, tak to jo. Tak to jo. Takhle. Tak to bude vypadat dobře. Teda aspoň doufám. No jo, nevypadá to úplně hrozně. A už vím, co teďka. Kulatý okýnka tady asi nejdou, co? No. No, to je škoda. Ty vole, ale... Tady bych ho nedával, tady bych ho nedával. Tak. Jakože tam je úplná prázdnota, že tam je úplný nic. Tam dáme. To bude dobře. To snad jo, ano, to snad. Já bych tady udělal jako takový okýnko, abych přesto viděl. No, to nevypadá moc. Nebo že bych tady udělal takhle, že by v tom třeba nic nebylo. Není špatný. Tak. Počkat, co je to tady? Jo, takhle. Ne. Ještě mě napadlo něco lepšího. Aha. Tak to nevypadá úplně hrozně. Jak jsem myslel. Jo, já bych tady dělal něco průsvitného. A už vím, jak to udělat, už vím. Tady bych to asi nechal takhle. A jsem bych normálně dala z toho okno. Jakože, je to takový čilun, dejme tu. Vole. By to vypadalo trošku líp, aby to měl nějaký ten efekt. Bych udělal si tohle. Chyba už nevím. Ten tu hločku asi trošku podělal. Udělám tomu vyfuk, jakože je to pořádný. Jakože to je fakt něco dobrýho. Jak tam má. Wow, tak to je teda dobrý. Ne, vyfuk, já vím, co tomu dělat. Já vím. To je takový... A jo, takovou tu. Počkej, já bych tam udělal teda tu vodu. Vodičku. Teda na zem už asi nic dávat nebudu. No, asi bych tam dal... Aha, já jsem si vůbec nesledoval čas, ježiši. To je docela pěkná loď, taková... To je epic, nebo... No, epic to úplně není. Co jsi mu dal? Jo, to jsi ty, jo, tak jsi to udělal. Pirátskou. Pozor. Jakože je to dobrý, je to dobrý. Je to dobrý. Ak jako jde se. Loj. Ty vole, ale ta loď je úplně na nic. Akorát ten člověk tomu dodává tu věc, takže dávám, že je to super hnusný. Bude ty lidi to dělat jenom kvůli tomu člověku. Jinak je to úplně hnusný. To nesnáším, takže super. Jo, moje loďka, to se koukneš teprve. To je loďka, co? Karník. No, takový trošku jsem to tak vyslal. Jo, dávám ti gut. No, jsem dal tobě taky gut, tak... On mi dal červenou! Jako fakt. Jako to je hnusná loďka, mi se to nelíbí. Se koukni na podlahu, když neumí dávat tu vodu. On neumí asi udělat to, že je prostě klik... No. Takhle je to lepší, že to je jakože... A nebo on to myslel jakože rozbouřený moře, jakože takhle. Ale
Tohle není špatný, ale spíš bych tomu dal OK, není to takový, je to takový suchý. To mě bylo krásně barevný. Kalo 50. Je pěkný domeček. No, no, jsem si dal by to, ještě tady dveře dát. Dávám mu. Ty už všichni dělali pirátskou loď. A tady zase mě zrovna moc ani nelíbí, nebo OK. Já jsem dal tu. Já mu dal OK. No tohle je, to je docela dobrý, to bych řekl, že je dobrý až. To až je dobré. No. Tohle je... Dobrý to je, je to dobrý. Podle tomu dodává tu věc jenom tam ta... Jasně, tam jsem dodal ještě takovýhle kolem toho. Malý rodičky. Není špatný, je to epic, ne, to je tohle. Nebo je to epic? Není to epický. Není to epický. Oso. Lolo jde hrál. Kolikátej se? Čtvrtej ty. Já jsem... Pátej. Jo, takže jsem byl lepší než tentokrát. Super, teďka bych šel sám. Nahoru, nahoru. No, do, tam jdi, tam jdem. No, viděl. Jsi tam? Tě tady vůbec nevidím. Tady seš, tady seš. Dobrý. Mám libový skin, co? Ne. Určitě, tvořil jsem ho. Bolej. A Marin? Marin ho netvořil? Trošku, já víc. Marin není ten Minecraft. Tyjo. Já bych to viděl tak, že už asi jenom tuhle hru a pak bychom to asi ukončili. Protože už si myslím, že to má docela dost a že to nemusí být nějak extra dlouhý. Takže bych to ukončil už asi po této hře. Dvě vteřiny. Jedna. Tak co budeme stavět? Stan. Stan? To není tak špatný zadání. Já už vím, jaký udělám. Sakra, kde to je? Tady jenom, já jsem slepej, jo. Já bych to udělal jednoduše. Ještě bych tam dal nějakou barvu, třeba zelenou. No, jo, zelený modrý stan, to bude dobrý. Jako takový ty tyče. Nebo já bych to udělal spíš černý vlny, to bude dobrý. Nebo co se dá ještě použít? No já vím, co se dá použít, no to bude dobrý. No to bude dobré. Info, miniblox, animal, miniblox. A asi bych touto. Ano, touto. No, to bude snad dobrý, snad to bude dobrý. Mám tady dělat na sebe, to si děláš trendy. Tak to udělám z černý vlny a nazdar. Černá vlna, černá vlna. Asi ještě větší. Tak. No tyjo, to bude něco, to uvidíte. To je krásný, ale. Ty vole, ne. Takhle, tak, já nevím, no, tyče se probíkají. Si takhle. Tak, já nevím. Takhle, tak. Teď to bude hustý. Zde máme jenom takový divný plac, ale uvidí tu dnes. Mhm. No, jak jsi na tom? Co? Jak jsi na tom? Já myslím, že docela dobrý, ale... Ty vole, ne, zrovna ty dva bloky, co jsem nechtěl.
Zatím mám jenom návrh a podlahu, jinak nic nemám. To je smutný. Ne, počkat, tady to dělám blbě už. Pak takhle. Takhle. Teď ten se tam bude snad hustej. A já doufám. Wow. Tak ty. Tady se účast takhle. Tak. Ne, tady bych to udělal modelu. Yes. Mhm. To je dobře. Tak to trošku nějak to obtáhnout. Znělo trošku divně. Ty jo, já nevím, jestli to bude vypadat dobře. Tak jo. Obtáhnout jsem tím myslel jakože čárou. Ne jako, fakt však vidíte, jakým smyslem. Já nevím, jakým smyslem. No, radši to nebudu vysvětlovat. Oh, tak ty, to bude hustý. Ty, ještě minuta, nevím, jestli to stíhám. No. To je ještě zelená tady. To já ještě nemám, já mám jenom ten nos toho návrhu. A to vůbec jako, na to nedávám. Nestíhám se jako vůbec. Se mi zdá. Totálně vloj se mi zdá. Ty já se zda bude dobrý, ale si dopadá totálně hustě. Ty jo. Ježiš, já to tady ještě musím takhle dodělat. Je. To není dobré. Tady, jakože tady je vstup, jasně. Vstup, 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 vstup. Tady je to... No třeba tady to buton, já nevím, třeba jo. Takový jako dohradu vstup, ty vole, co jsem dělal. Ah, rychle. Stav, stav, tady, stav. Musím rychle. Nestíhám. Jiný čas. Tak, o dobrý, už jenom střechu. Tam musí mít střechu. No, nestihl jsem to. Nestihl jsem to, ne. No, ten má pěkný stan, já to chci vyhrát, takže. Takže radši, no. Ty vole, oni všichni ty stany dělali takhle, já jako jediný blbec. Ježí Maria. Jsem já. Ty jsi mi dal půl, ty hajzle. A fakt to seš ty? Jo. Aha. Tak jsem super půl, počkej. Hej, ale jako já nevím, že jsi ty. Aha. Tohle je hnusný. Super půl. A to je... To je taky hnusný. To je stůle se povedlo. Ale koukej mi, super půl. To se mi docela líbí, hele. Super půl. Teď já se taky sám tam... On mi dal epic, jako fakt. On mi někdo dal epic totálně. Uf, uj. Nebo já tomu dám epic? Že bych tomu dal epic. Ty jsi tomu dal awesome, jo. No. Pravě. Tak stejně to nevyhraje, to je jasný. To je pěkný stan, ale to se mi líbí, ale... Děkuji, se mi to nelíbí. Já to chci vyhrát. Třeba to vyhraju. Prosím, prosím, prosím. Musím to vyhrát, musím to vyhrát. Tohle je pták nebo co? Tomu bych dělal taky tak super půl. I kdybych to nehrál. Prostě no.
retiš. Jako... I to moje je hezčí, hele. I to moje je hezčí, je to fakt. No. Jo. No. Já bych řekl, že jo. Ne. A já to mám nedodělaný, kdyby to bylo ještě... Já jsem moc nejsi. Ale, nevím, jestli bych dala možná ještě jednu, ale. Já bych dala si ještě jednu, ale nevím, no. Je to jedno. Já bych ji možná ještě dal. Tak jo, ještě, tak ta dvojka. Jo, jo. Přece jen, ještě to není 40 ani minut. Jako nechci to začít až do 40 minut, ale... Tak ať. Ať to není tak krátký, ať to trošku... Vždycky jsem dělal takový ty videa kratší, ale... Tohle bude tak 30 minut. Teda myslím. No určitě no, nějak tak to bude. Nebo je to malý 20 minutový, bude to 30. Startujeme za 4 minuty. Za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, bonte, 5, 6. Jdeme na to. Kaktus, to tak to máme lehký, to máme lehký, ježiš. Fú, a udělám takový kaktus, že se to poserete. Ou, jsem to řekl špatně. Po a dalš ne. Takže... Kde pak máme píseček? Aham... Jsem snad slepej, ne? Kde je písek? Tady je písek, ježiš, já jsem zvůl. No jo, já jsem z toho nevšiml, fakt jo. Dobrý, takže... Začal bych teda tím kaktusem. Ten písek bych si ještě vzal. Když teďka něco napsalo. Napadlo, co to dalo. Tak, tak. Udělal bych ho trošičku větší, jo. To má trošičku hezčí, to je. Tak. Tak, tak. Wow, to bude pěkný určitě. Já jsem zapněl, ono to nemůže být vedle sebe, že jo. To mi teďka nedošlo, ale to je jedno. Já už vím, jak to udělat. Já už vím. Ještě abych nevěděl. To mě napadlo, ale dobře, hele. Jsem na sebe rád. A hrdí. Tak. Tyjo. To musím vyhrát, ale tak to nejde. To je jasný, to vyhraju. To určitě, to je top, tady to. Co jsi to chtěl? Jo, nevím, květináč. Je to, co říkám. To košík neokopíroval. Co? Dobrý, jak jsem neslyšel. Jo, ten květináč. Wow. Tak to bude dobrý. Bude dobré. No jo. No jo. No jo. S tím to teda dobře. Kdybyste si říkali, co je tohle, tak to je stůl, jo? Trošku, no, divně zpracovaný. Tohle je hustý, se mi líbí takhle. Ještě sem. Já bych ten radši takhle celý obestavil. A to násy. Aha. Ne, tady to bych se už nedával. Jo, takhle. A ještě tu můžu představit nějakou tu židli. To vypadá trošku dobře. Tak. Takhle. A takhle. Tady tohle. Sem. Tak. Uděláme tak. Tak, tak. Takovou lehkou židli normálně. Takovou tu primitiv, no.
Ona to takhle na to dáme květináč, to bude dobrý, ale to bude dobrý. To bude top. No jo, to je super. To je super. Jo, ještě bych takhle vysázal květináč. To je dobrý. Jo, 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 to je super. To se mi líbí. Ne, ale jo. Tak to je dobrý, to mě napadlo dobře tady to. Aha. Ne. Zpět, zpět, zpět. Písek, písek. Co jsem to udělal? Ne, ne, co jsem to udělal? Já jsem půl lidi, ne. Mám na to minutu. Tak rychle, co se dá. Musím dělat to, co se dá. Rychle. Je, rychle, rychle. Vysaz to, pojďte vysázat, rychle. Malý, budou malý, mě to jedno. Hlavně, že budou. Tady nějaký. Dobrý. Tak to ještě docela stíhám, no. Nevím. Já spolím, rychle. Ještě do středu, no. Takhle jsem. Rychle. Dobrý. Aspoň, že mám tady ty základy, ještě bych si to dělal takhle. Tak, takhle jsem. Rychle, pojď. Takhle dám sem. Rychle. Jasně, ještě bych dělal sem. Tady to nevypadá taky špatně. Tři. Takhle se to tři. Mandát do toho, mandát. 13, 10. Dobrý, přežil jsem to. Tak snad to je dobrý. Uf, já jsem vlastně zapomněl, že ten písek se propadne. Já jsem úplně zapomněl. Takže, wow, takže to jsi ty, wow, takže... Jo, ale to je dobrý, to se mi líbí, tomu bych dal něco mezi tady tím. Já tomu dám. To jo. To podle mě vyhraje, ale nevím. Podle mě druhý bude to moje. Protože to je takový to druhý, nezčíte. To je... No, je to hnusný, je to podle mě hnusný. Jo, to jsem já, koukej. Jste. Dám ti... Oso. Oh man. Ježiš, já jsem jakože... No jako to je jako vypadá trošičku jako... Nevím no, ale... Přijde mi takový... Možná OK, možná hnusný. Ježiš, já jsem nehlasoval. Ale tohle, v tom mám jasno, to je super, no není to super hnusný, má to téma, takže hnusný. Tak je uměle odepsaný. Tak. Kaktus, no, vypadá to docela. Good nebo OK, no, asi spíš good. Jo, good, dám tomu good. Jara jo. No jako to je hnusný, ale tam jako nevidím, co by na tom bylo, to nepadá vůbec jak to. S tím ani nemá téma, to je takový jako že, nechci mu dávat super poop, spíš jako je takový hnusný. Tohle je pavouk, ale jako tady to se dá lehce postavit. Má to jen tak naházený, jo, protože to chodí dělat pavouka, takže je to hnusný. On dělal škorpiona, ne? A to tak pavouk. Ale proč jim dělají tak, takhle? Teď takhle je to docela hnusný. To vůbec nelíbí. Já jsem měl hezčí. Teď to je jenom šiška. Ty jsi to měl podle mě nejhezčí zatím tady. Já už to budu dávat super hnusný snad. To jako fakt nejde. Tohle je super hnusný. To je nedostavěný a vypadá jak nějaká krychle. To zase jako jo, to jsem si s tím jistý jako. Tomu někdo dal epic, no jo, jen tak ze srandy, že jo.
On pak vyhrál takovýhle hnus, jo. Já jsem třetí. Ty druhý, já třetí. Tak, takhle jsem si myslel, že to bude, no. Akorát tady ten by neměl být první. No ale už vidím, že už to určitě musím ukončit. Takže pokud se vám toto video líbilo, ohněte to video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu CodeGame.cz, dejte odběr nebo subscribe. No, Facebookovou stránku máte v popisku videa a prostě lajkujte, ať natočíme nové video. Zase z Minecraftu. No to bude asi tak všechno a já se vás budu číst v dalších videích a zatím čauec.